Smí mít Eman přesvědčení? Emanovi staršímu klesly ruce nad rozšitou vestou a jeho zrak zabloudil oknem na dvůr. Eman mladší slyšel, jak jeho rty ševelí. Sheffield vedne zdaj. Zavrtěl hlavou a opakoval nahlas. hlas. Sheffield vedne zdaj. Hm, řekni mi hochu, obrátil se ke svému synu, jenž si přišíval knoflík. Proč mají anglický kluby takový divný jména? Tadyhle jsem čet ve večerníku, že týden vedl v lize derby County a pak byl předstižen Sheffieldem ve Dnesdaj, který doma porazil Nevkástle a má přitom stejným počtu lepší skóre a sehráno o tři zápasy míň. Sheffield ve Dnesdaj. Ať si to někdo pováží. Proč se Jářku nejmenují, jak se patří? Dejme tomu Viktorka, Union nebo Sparta. Já myslím, že by pak měli větší popularitu u obecenstva. Sheffield vedne zdáj. Aby si jeden na tom zlomil jazyk. Eman mladší přerušil melodii malý Džikolo, kterou pískal s velkou virtuozitou a odvětil poučně. Mluvíte jako dítě, otče. My jsme v Čechách a proto se naše kluby jmenují Česky. Oni zas to pokřtili po anglicku. To je jejich věc. No ale uznáš, odporoval Eman starší, že žádný pořádný klub by se zrovna nemusel jmenovat Midlesborough. Kdyby se tě známej zeptal, kam jdeš, a ty by si mu chtěl říct, že na ligový mač Midlesborough Borouk Blackburn Rovers, tak než bys mohl dát odpověď, tak je tvůj známej v kalupu. No mám pravdu? Náhodou, odvětil Eman mladší, viděl jsem hrát Bolton Wanderers, West Ham United a Celtic a nic jsem si z toho nedělal. Díval jsem se na to jako na každý jiný zápas a moc mě zrovna ty angličani neukázali. Eman starší se zadumal. Tak si kolikrát myslím, děl snivě, jaký by to bylo, kdybych náhodou musel žít v Anglii. Teď by tam byl člověk jako prodaný. Komu bych měl fandit? Takovýmu Midles Borough? Co bych z toho měl? Zaslouží si takový klub sympatie obecenstva? A když si tak představím Sheffield ve dne tak je to ještě horší. Tady jeden ví, s kým má držet. Radši bych držel facku, než abych stranil Spartě nebo Sláví. A celý Žižkov je se mnou stejnýho přesvědčení. Celý zrovna ne, pravil Eman mladší. Jsou takový, co fandějí unionu Žižkov. No, těch je dneska pomálu od té doby, co se dal Union Žižkov mezi amatéry. A já tě řeknu, že jsem radši příznivcem Unionu Žižkov, než takovýho, dejme tomu, Grimsby Tovn. To by člověk pro nesměl ani mezi lidi. Kdo je uvědomělej Čech, ten drží svýho, a kdo je Angličan, má zas svoje přesvědčení, a my jim to nesmíme brát. Myslíš, přikivl stařík, můžeš mít pravdu, a jeho ruce se zase díla. Po chvíli však zdvihl hlavu a otázal se. A co ty dneska nejseš v obchodě? Inu odpověděl Eman, s jakými si rozpaky. Jak bych tě to řekl? Rozvázel jsem s firmou na Čeradec obchodní spojení. Eman starší se zježil. Jak tomu mám rozumět? Tázal se výhružně. Oni s tebou vyrazili dveře, co? Eman mladší pokrčil rameny. Už je to tady, zaržal otec. Esli jsem si tohle nemyslel. A já, starý trouba, poslouchám ty jeho vejklady. No, myslím si, seš dospělý člověk, máš svý živobytí, tak můžeš mít taky názory. A on, uličník, je bez místa. A ještě si dovolí poučovat. Já tě tady tou cihličkou praštím, Lazare jeden nesvědomitej. Proč tě dali pryč? Mluv nebo se zapomenu. Nedělejte kravál, táto, já jsem poznal, že v gumácích a konfekci neudělám žádný štěstí. Neudělá štěstí. Já ti dám neudělat štěstí, vztekal se starý. Ty si budeš, milost páne, ještě vybírat? A pak, dodal Eman mladší, rozcházel jsem se s panem Načeradcem v názorech. On je slávista a chtěl mě obrátit na svou víru. To zazné, řekl jsem si. Já jsem charakter, po vás, táto. Svý přesvědčení nezradím. Stařec se rozčilil. A jaký ty jako chudý člověk smíš mít přesvědčení? Pamatuj si, že mladý člověk nesmí mít charakter. To je jen pro bohatý. Chudý člověk se má ohnout a myslit si svý. Podívejme se na charaktera. Starý mu tátovi vysed na krku, ale přesvědčení to z jo. Lump seš a lumpem zůstaneš. Eman vzal čepici a mínil, že zprostá slova nebude poslouchat. Eman starší za ním zařval. Buď budeš mít místo nebo přesvědčení, ale s přesvědčením mi domu nechoď, rozuměl jsi?